Na trhu je mnoho projekčních a inženýrských firem. Od velkých až po ty rodinné. Od špičkových až k těm, které se řemeslo teprve učí. U nás v Sudopu Praha se specializujeme na dopravní infrastrukturu už více než 65 let. Ať už jedete vlakem, lodí nebo autem, jedeme v tom tak trochu spolu. A společná může být i naše budoucnost. Baví vás projektování? Máte jasnou představu, jak by měla doprava budoucnosti vypadat? Tak se podívejte na sudop.cz. Právě hledáme nové kolegy do našich týmů. Sudop Praha. Víc než jen obyčejné projekty.